Ahoj, já jsem Robert a budu průvodce vašeho nového pořadu, kde se budeme studentům Masarykovy univerzity ptát na různé věci. Naše první otázka bude na Věru Bílou. Víte, kdo to je? Co dokázala? Pojďme se zeptat. Víš, kdo byla Věra Bílá? Ano. Nevím. Bohužel nevím. Ne. Věra Bílá? To mi nic neříká. Ano? Ano. Ano. Věra Bílá, to byla... Vím. To byla zpěvačka. Cikánská. A teď, jak jsi řekl ten kontext, tak už mi to něco říká. Měla jít teďka na turné s Bendíkem. Na přelomu tisíciletí to byla nejznámější česká zpěvačka v zahraničí. Co si o to myslíš? Měla dobrýho manažera, který protlačil do zahraničí. Ten zásah, který měla v romské komunitě, byl tak jako univerzálně pochopitelný. Ona na druhou stranu nebyla až tak populární u Čechů. Proč si myslíš, že to tak bylo? Češi jsou trošku xenofobní. Češi jsou jako víc, nechci říct rasističtí přímo. Protože jsme národ rasistů? Já bych to neviděl zase tak. Skrz obecný názor Čechů asi na Romy. Asi to neměla lehké, proto se asi volila tu zahraniční nějakou dráhu. Až tak tomu rasist, jo.